necesitas más derechos por un lleno. Tu dic se papá lo de México. Yo sé que está, puede. Já jsem si chtěl vyhrát nějaký hrdé, jak jsem byl ještě hrdé, jak jsem na chvilku usnul. A už to bylo. To mě mrzí. No, vlastně to byla taková lekce, kterou jsem potřeboval. Ty myslíš? Prostě mi došlo, tak už to dále jde. Tak já se chci, že to je došlo. Ne, to ne. Prostě jednou to můžeme zvládnout. Já se chci vzít. Od zítřka budu schánit nějakou sevírku a šikovního kuchaře. Tedy jedno, kolik to bude stát. Jinak prostě musíme začít. Platím. Jo, hned jsem tam. Jo, já s tebou souhlasím, máš pravdu. Už to zvládám. Já jsem už hodně dělal, to bych ti trochu pomohl. Dík. Ať mi ten už dví. A? Jo. Jako jsem ten úřad. Děje se něco s tím pacientem? Ne, mám pro vás obal. Obal pro mě? Někdo ji nechá na vrátnici, když jste operoval. Aha, děkuji. Tak jo, já Ty byl si, že ji pustíš. Když se chráníš Jarina, zatím se netváří, že by měl vyhrán, nebo se pletal. Jakmile Jarina pustí z nemocnice, tak dostaneš tu svoji. Když mě budeš chtít kontaktovat, volej jedině z tohohle telefonu. Chci si volet. Chci vědět, že je v pořádku. Musí ti stačit moje slovo. No to mi nestačí. Táňa teď spí. Zachraň mýho bráchu. To bude trvat týden, než ho moce pustíme domů. Ne, jak chceš. Co řekl? Haló. Ahoj. Ahoj. Co tady děláš? Přišel si běh střídat. Tady je vejsluška. Jak to, že jsi tady? Tvrdil jsi, že jsi tam? Jo, to bylo odpoledne, ale už jsem střílil. Aha. Chtěl jsem ti poděkovat. Jo, a za co? Že jsi to vzal za mě? No tak, nedal jsem jenom kde. Promiň, já... Nezlob se. V pohodě. Já se z toho nehrotím. No a co? Jaký to vám vůbec bylo? Pane Králi, aby bylo jasno, já jsem Drahko nespal, jo? Vy jste mi ten šel, ne, ne, to je můj majetek přeci, ne? To byste řekli, ne? Sakr, hejbe! Bál, kamaráde, zítra letíš do toho Miami. Márovi ani slovo, tohle se k němu nesmí dostat.
slovo? Tak doufám, že jsem aspoň napsal vzkaz. Říkal jsi něco? Starý? No jasně, někde bych měl být. Jsem vzal ty kufry, tak... Jsem si myslela, že jsme utek za nějakou modelku. Jako v noci, jo? No. Ty jsi vybalil věci do skříně a kufr uklidil, aby nepřekážel. Nevadí? Ne, jestli ti tady vypět dveřama, tak nevadí. Je mi tady skvěle. Ty do hotelu nechceš? Tak budeme tady. Jo, a lásko, prosím tě, kupři na večer nějaký jeský šatý. Lásko, tam chci říct celý. Blázni, kamer se vůbec neboj, jenom se projdeš po červeném koberci a napíš ti stejně zavírat nebudou. Budu ti dát ostudu. To myslíš vážně. Na hráči roku pro mě budeš tam nejkrásnější ženská. Tě ochutí svině. Au, jak se to bojí, ale to... Jak jsi surová, ty vole. Ach. Ach, jo. Pojď, potom. Jo, ty svině, mrděle. Jo. Nedělám. Jo, jo. Já se to bojí. A, jo. Au, jau, jau, au, jak se to, au, au, jau, jau, jak se to bojí, jak se to bojí, to kousání, kde staň. No to jo. Jako, asi rok? Něco. Dobře, jdeš? Pocerce. Nebo ono to teda byla taková spíš bouda s okýnkem, ale dělali jsme tam i kebab. Čekal to s vámi někdy. No. Chci se nezvěte s námi. Hledáme někoho, kdo se vyzná. Všechno umím, měl jsem učebnice napřed třikrát, vím, že se maso neskladuje vedle ostatních potravin, můžu si to vydělá, zlokočky, bývaly, výsledky, gastronomické normy. Kau, víte co? Dobře, dobře, ale všechno. Že budeš mít nižší nastupní publisher, který to bude. Jak si? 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 Umíte. Dobrý. Ty umé už všechno dím, udržuji tam přes držku. Dobrý. Jak jste? Dobrý. Jsi všechno, nebo co? Jo.
King Gordy v pohodě. Občas spojíme, jenom občas zakrýchává, no. Už zase kouše. Jsi v pohodě. Tak si. Ty. Koukám, že to ví, že jsi se oklepala, ví, z toho. Já jsem ještě možná umyl všem držku, ví? Au, jau, pust to! Když se není mrdělá kousová. Au! Krásně to voní. No a nezapomeňte taky, že jsem to dělal v cizí kuchyni s cizíma věcma. Jakmile se tady zabydlím, tak to bude ještě lepší. Ale teda jako, je to takový tvojen. No, naše je trošku duší, ale to ono nemělo pokojovou teplotu. A to by mít mělo, než se hodí na pánu. Tak to jsou takový. Ty vole! To by nemělo, to je jedině, že máte nějaký potomitní peř. Ale Matouši, ty jsi taky přišel na pohovor? Jak se pak si pánům připravil? Co? Pálevou podrážku? No výborně. To je Matouškova specialita. Taky máte potentní pepř a moc vychlazený maso. Nezbyl se, ale vy jste kdo? Omlad. Doležel. Neříkal jsem ti, ať už se k jídlu ani nepřibližuješ. Příšerný. Nejhorší žák, jakýho jsem kdy měl. Hlavně, že umí učebnice odříkávat z paměti. A co vy dva představujete o gastronomii? A máš to. Asi. Sestři, jste to vy, podepíšete se mi. No, chodíte s nosičem, ne? No, tak napište třeba Jirkovi Radka. Já to mám pro kusku. On nemá. To vám bude volen, Jirkovi. Jirkovi. Jo. Dobrý, jak si to a dostačí už. Dobrý, Roxy. Au! A nemusíš kousat celou ruku.